DJ Rockstar. Výběr se, pravda, stal v 80. letech takovým určitým fenoménem, že jo? Ta muzika byla jiná. Výchvěv rockové muziky je pražský výběr. Zveřejněte, že se uskutečnil koncert. Vítej. Pražský výběr 2013. Kdo by čekal, že budou mít pánové po letech pauzy před tak velkým koncertem Trému, je na omyl. Pan Koca a pan Pavlíček a pan Rubeš a pan Kryšpí a pan Zouku a ještě jeden. A to byle čok, byle Jsem viděl to takový loušáka, ty vole. Velem jako je velký Sauda taky. Absurdní nápady, které děláme během koncertu. Pražský výběr. Už jsi měla čočku čočkou? Už jsi měla čočku čočkou, oplazenou čočku. Ty kapříku jeden, vole. Tak, my jdem do šatny, ty čočko. Tak si polip, víš co, čočku, navzájem.